120 let předtím, než jsem se narodil já. Nicméně stejně jako mě ovlivnil spoustu dalších výtvarníků. Nejen výtvarníků, ale i ostatních umělců, kteří využili jeho dílo, celé jeho dílo. On, outsider, standardní civilista, ale kadet, voják, génius, literární génius, několika žánrů, propadlík, zloděj, sloupkař, novinář, povídkář, geniální básník. Ovlivnil všechny minimálně svou básní Havran, při které dnes se tak v hojném počtu sešli. A dovolte mi, abych některé umělce, kteří se tímto tématem inspirovali, které jsme oslovili a jejich dílo dnes můžete zhlédnout, přivítal fyzicky osobně a některé jiné zaslali pouze své dílo. Prosím tedy přítomné umělce, kteří jsou zde k dispozici, aby se postavili sem po mé pravici. Takže vidím autora ilustrací k bibliografii Havran, kterou to všechno začalo. Stojí tady přímo po mé pravici pan Günther Huber. Z Velkých Losin. Vedle něj Vítek Jon Olomouc. Vedle něj paní Věra Kovářová Rejchartice. Paní Jana Zajasenská Jon Olomouc. Paní Jana Hrobařová Koč. Paní Barbara Bendová Olomouc. Ostatní výtvarníci nám zaslali svá díla a nemohli zúčastnit této výstavy. Aha, pardon, ještě Zlín, tady nám chybí, to jsem neviděl. V tomto světle paní Lenka Štěpaníková ze Zlína. Paní slečna Anna Stejskalová z Záhřa je nemocná, jinak jako místní by přijela také osobně. Ostatní výtvarníci, pan Genadij Alexandrov, Omsk, Rusko, paní Pavla Dvorská a pan Pavel Dvorský, Brno, pan Tomáš Řivnáč, Říčany, pan Jaroslav Minář, Postřelmov, pan Petr Minka, Praha, paní Rada Nico, Kluj na Poka, Rumunsko, paní Katarína Smetanová, Bratislava, Slovensko a paní Katarína Švašičková, Ateny, Řecko, zapůjčili svá díla. Děkuji vám všem, kteří jste přispěli umělecky k tomuto večeru. A než ten večer začne, tak bych chtěl představit hudbu. Je to slečna Natálie Čmakalová na violončelo. Bude ji na keyboard doprovázet pan Günther Huber. Samozřejmě budou hrát v improvizaci. Teď bych chtěl uvést pána, co vám řekne něco o tom, kdo to všechno způsobil, o panu Edgaru Allenu Poeovi, o jeho životě v krátkosti bude mluvit pan Pavel Mareš. Při čtení životopisných příběhů mnoha romantiků nacházím komplikované osobnosti s problematickými vztahy k ženám a kultury. Nacházím geniální literární tvůrce, často nepochopené současně, ale všichni romantici čtou Laru a čtou Charles Harold. Nejinak je tomu i o Edgara Allena. Ten se narodil 19. ledna 1809, tedy o pouhý rok dříve než náš Karel Hynek Mácha,
do herecké rodiny a ve 2 letech osiřel. Naštěstí se ho však ujímá bohatá rodina Elenových, odsud tedy původ jeho druhého jména, která mu zajistí nadstandardní vzdělání. Dítě pošle na 6 let. Život v Anglii, roční studium Virginské univerzity a s podporou rodičů 2násobný vstup do vojenské akademie ve West Pointu zanechají v mladém Poeovi jistě velkou stopu. Avšak střet s vojenskou disciplínou, dodržování vojenských řádů přináší první vážný konflikt. Edgar Allan Poe se stává civilistou a přichází o štědrou rodinnou podporu. Je nucen přijmout místo redaktora mnoha literárních deníků a periodik, v nichž platí neúprosné zákony komerce. Jeho úkolem je znásobit počty předplatitelů a periodika finančně stabilizovat. Dostává $5 týdně. Vede neuvěřitelně vyčerpávající spory s nakladateli nejenom o svůj plat, ale i o podobu svobodného literárního periodika. Konflikty řeší alkoholem, halucinogeny a zhýralým způsobem života. Za manželku si bere Virginii a s celou vahou své osobnosti pátrá a hledá, jaká je tehdejší americká literární poptávka. Zjišťuje to samé, co po něm Jan Neruda a ostatní. Lidé chtějí číst krátké literární útvary a chtějí poznávat zvrácené stránky lidské existence, morbiditu, děs a hrůzu. Edgar Allan Poe rehabilituje pokleslé literární žánry, jako je detektivní povídka, a vytváří nové, jako je třeba horor. Budete-li číst a prožívat příběhy Sira Artura Conana Doylea, Agáty Christie či George Simeona, uvěřte, že zatím vším je Edgar Allan Poe. A budete-li se bát u mnohých hororů, zejména Hitchcockových, věřte, že i velký režisér se přihlásil k Poeovu. Potom všem 7. října 1849 Edgar Allan Poe v nemocnici umírá oficiálně na překrvení mozku. Jaké jsou reakce na jeho smrt? Dovolím si citovat. Edgara Allana Poe je snadevší pochybnost pokládati za nejhanebnějšího chlapa, o němž máme v literárním světě zachovánu zprávu. Napsal v dubnu 1858 recenzent váženého britského časopisu The Edinburgh Review. Provinil se těžce proti svému dobrodinci, klamal své přátele, zahubil milovanou ženu, stal se z něho žebrák, vagabund, nadstiutrhač dám a nuzácký opilý delirant, který skončil v tuctovém špitálu, nenáviděn jedněmi a opovrhován druhými. Všichni poctiví lidé se mu vyhýbali. A o pár let později přichází Charles Baudelaire a vyznává se z obrovské lásky k Edgaru Allanu Poe. Budete-li tedy otvírat a číst jeho povídky, mějte prosím na mysli jeho obrovskou hru, kterou s každým z čtenářů rozehrává, a věřte, že každého z nás v té hře obehraje a nám se to bude líbit. Děkuji za pozornost. Teď bych rád přivítal osobu, kterou určitě všichni dobře znáte. Part Šumperského divadla, pan Petr Král.
úvod bych jenom chtěl na pravou míru uvést, proč jsem dnes tady na tomto večeru. Když jsem pořadatele a příležitostného kurátora upozorňoval, že umělecký přednes není moje parketa, neuspěl jsem. Že jsem v této spolupráci doslova do písmene donucen. A to někdy nevybíravými až drastickými prostředky. Především dlouholetým kamarádstvím. Takže jsem v celé situaci musel zaujat nějaký postoj, protože si nebudeme vykládat, že si každý denně listujeme v tvorbě pana Poa a já nemohu tvrdit, že ho denně nebo obden někde přednáším. A teď jsme u toho pojmu přednes. Já si vzpomínám, když tady hostoval u nás herecký bard, pan Petr Aničinec, tak pro pár našich kolegů a přátel v divadle uspořádal takové vyprávění z tvorby od E.A.Pavla. A jsme se dostali k tomu pojmu přednes a on mi povídá, pane kolego, to jsem vyrostl. Když vám takový bard řekne, pane kolego, prosím vás, nenechávejte se spoutávat nějakými poučkami a definicemi. Když se vám něco líbí a chcete to sdělit, jednoduše to vyprávějte. Z toho prožitku, který jste si sám, z toho, co jste četl nebo viděl, vzal. Pokud tedy jsem do sebe nasál z tvorby pana Poa, pokusím se vám to dnes večer sdělit. Edgar Allan Poe, Havran. Jednou o půlnoci mají horečku a rozjímají nad divnými svazky vědy prastaré a záslužné. Když jsem klímal v polospaní, ozvalo se z nenadání velmi jemné zaťukání na dveře a pak už ne. Je to návštěva či zdání. Bylo to tak nezvučné, jednou jen a pak už ne. Ach, již při vzpomínce blednu, myslím, že to bylo v lednu, každý uhlík vrhal stín jen přede mne a dál už ne. Toužil jsem po korupění, marně hledaje v svém čtení ulehčení od hoře nad Lenorou, nad jménem dívky nadvzdušné, jež byla mou. A teď už ne. Smutný šelest záclon vlaje z hedvábí a ohýbá je s hrůzou, již jsem do té doby neznal ani přibližně. Abych skryl své polekání, říkal jsem si bez ustání, je to host, jen z nenadání zaklepal tak neslyšně, pozdní host, jen z nenadání zaklepal tak neslyšně, jednou jen, a pak již ne. Tu má duše vzmužila se, řekl jsem bez rozpaku v hlase, prosím, pane, nebo paní, odpusťte mi velmožně. Avšak byl jsem v polospaní, když jste přišel z nenadání. Přeslechl jsem zaklepání. Je to skoro nemožné, že jste klepal vy. A poté otevřel jsem úslužně. Venku tma a víc už ne. Hledě dlouho do tmy z prahu stojí v pochybách a v strachu. Dlouho snil jsem, jak si nikdo netroufal snít mimo mne. Ale ticho bez rušení, ani slůvka na znamení, jenom plaché oslovení Lenoro. Sní zimničně, to já šeptám Lenoro. A ozvěna dí zimničně jenom to. A víc už ne. Vrátil jsem se do pokoje, velmi divě se a boje, když jsem zaslech trochu silněji nový šramot poblíž mne. Jistě, co se za chumelice padlo mi na okenice. Podívám se ze světnice, co si zač, kdo budíš mne. Stlumím na okamžik srdce. Najdu tě, kdo budíš mne. Vítr. A nic jiného už ne. Vyrazil jsem okenici, když tu s velkou motanicí vstoupil starodávný Havran z dob, jež jsou tak záslužné. Bez poklony, bez váhání, vznešeně jak pán či paní usadil se z nenadání v póze velmi výhružné na poprsí palady. V póze velmi výhružné si sedl. Sedl jen a víc už ne.
Pták v svém ebenovém zjevu ponoukal mě do úsměvu vážným, přísným chováním, jež bylo velmi vybrané. Ač ti lisá chochol v chůzi, jistě nejsi Havran hrůzy, je se z posvětního šera v bludné pouti namane. Řekni mi své pravé jméno, plutonovský Havrane. Havran děl už víckrát ne. Žas jsem nad nevzhledem ptáka, jenž tak bez okolku kráká bezobsažnou odpověď, jenž prozrazuje bezradné. Velmi dobře vím, že není skoro ani uvěření. Pták či zvíře, jež si lení v póze velmi záhadné, na poprsí nade dveřmi. V póze velmi záhadné a říká si už víckrát ne. Potom sedě na mramoru, ustal Havran rozhovoru jako duše v jedno slovo samotářsky zabrané. Až jsem si řekl v duchu, takže nedošlo mu k sluchu. Věřím pevně napřed duchu, osud často okradne, jak mé naději, i on se k ránu odtud vykradne. Avšak Havran dí už víckrát ne. Zaražen a na mne hledí s přiléhavou odpovědí, říkám si, toť bez pochyby pochyb velmi obratně od pána, jež osud vedl neštěstím a navří svedl, takže nic už nedovedl zpívat než ty bezradné pohřební a smutné písně, refrény, tak bezradné, jako je už víckrát ne. Když však Havran bez ustání ponoukal mne k usmívání, přistrčil jsem křeslo mysle, že mi něco napadne. Když se vroužím do sametu, ve vzpomínkách na tu větu přemýšleje, co asi je tu, nad čím řek své bezradné, nad čím příšerný ten pták říká svoje bezradné už víckrát ne. Tak jsem seděl na dohady mlčky marně bez nálady pod ptákem, jenž hlouby prsou nepřestával podat mne. Klesl jsem zamýšlenou tváří do podušky na polštáři, na níž padá lampa, září matné, mdlé a malátné, a do níž nevboří své ruce, mdlé a malátné, ona víckrát ne. Zdálo se, že u stínidla houstne světlo od kadidla, že se bez pochyby anděl v zvoncích z nebe propadne. Chudáku, tvůj Bůh ti v zpěvu posílá sem pro úlevu balzám na tvou starou něhu, po němž navždy vychladne, po němž láska k lenoře tvé mysli navždy zapadne. Pak Havran děl už víckrát ne. Prorokudím, mene tekel, aci pták anebo z pekel, synu posvětí, a přece proroku, pojď hádat mě. Statečně být opuštěný, žijí zaklet v této zemi, dům mám hrůzou obklíčený, zda tvá věštba uhádne, zdali najdu balzám smrti, zda tvá věštba uhádne, však Havran dí už víckrát ne. Proroku dím, mene tekel, ať si pták anebo spekel při nebi, jež nad námi je, při Bohu, jež leká mne, rcité duši, jež žal tají, zdali aspoň jednou v ráji tu, již svatí nazývají Lenora, kdy přivine jasnou dívku Lenoru, kdy v náručí své přivine. Havran dí už víckrát ne. Tak to řek jistě na znamení, že se chystáš k rozloučení. Táhni zpátky do bouře a do podsvětí, satane! Nenech mi tu ty starý lháři ani pírka na polštáři! Neruš pokoj mého stáří! Opust sochu, Havrane! A vyndej zobák z mého srdce! Opust tu sochu, Havrane! Havran dí už víckrát ne. A pak se klidně ulebedí, stále sedí, jako ďábel na bělostných ňadrech Palas Athéné. Oči v snění přimhouřeny, na pozadí bílé stěny. Lampa vrhá beze změny jeho stín, jímž uhrane. A má duše z toho stínu, jímž navždy uhrane, nevzlopí se. Víckrát
Ještě poprosím o kmotrovský přípitek. Je mi ctí pobít ve vaší přítomnosti a je mi ctí pokřtít naše hezké, úspěšné společné dílo. Ať se daří Gintrovi v jeho výtvarných aktivitách a ať se daří této galerii v dalších projektech. No, téma se nedělal úplně lehce, protože můžu říct, že při 8. to ještě šlo a potom ty další už to začalo drhnout, to už člověk musel přemýšlet. Těch první 8 vypadlo samo. No a tak já vlastně jenom bych vám chtěl poděkovat za to, že jste přišli v takhle hojné účasti, že jste si našli ten čas. Chtěl bych poděkovat galerii a všem, kdo se na tom podíleli. Chtěl bych poděkovat Tondovi Krejčířovi za to, že vlastně mi dal tu šanci tohle dílo ilustrovat. Je to 10 jazyků, tak je to byla to hozená rukavice. Takže děkuju všem, děkuju. To je všechno. Forgotten lord, while I nodded, nearly napping. Suddenly there came a tapping, as of someone gently rapping at my chamber door. "'Tis some visitor," I muttered, tapping at my chamber door. Only this, and nothing more. Ah, distinctly I remember. It was the bleak December, and each separate dying ember wrought its ghost upon the floor. Eagerly I wished the morrow. Vainly I had sought to borrow from my books surcease of sorrow. Sorrow for the lost Lenore, for the rare and radiant maiden, whom the angels name Lenore, nameless here forevermore. And the silken, sad, uncertain rustling of each purple curtain thrilled me, filled me with fantastic terrors never felt before, so that now, to still the beating of my heart, I stood repeating, "'Tis some visitor, entreating entrance at my chamber door. Some late visitor entreating entrance at my chamber door. This it is, and nothing more." Presently my soul grew stronger. Hesitating then no longer, "Sir," said I, "or madam, truly your forgiveness I implore, but the fact is I was napping, and so gently you came rapping, and so faintly you came tapping at my chamber door, that I scarce was sure I heard you. Here I opened wide the door. Darkness there, and nothing more. Deep into that darkness peering, long I stood there wondering, fearing, doubting, dreaming dreams no mortal ever dared dream before. But the silence was unbroken, and the stillness gave no token. And the only word there spoken was the whispered word, "Lenore." This I whispered, and an echo murmured back the word, "Lenore." Merely this and nothing more. Back into the chamber turning, all my soul within me burning. Soon again I heard a tapping, somewhat louder than before. "Surely," said I, "surely that is something at my window lattice. Let me see." Then, what thereat is, and this mystery explore. Let my heart be still a moment, and this mystery explore. 'Tis the wind, and nothing more. Open here I flung the shutter, when,
with many a flirt and flutter, in there stepped a stately raven of the saintly days of yore. Not the least obeisance made he, not a minute stopped or stayed he, but with mien of lord or lady perched above my chamber door, perched upon a bust of Pallas, just above my chamber door, perched and sat and nothing more. Then this ebony bird, beguiling my sad fancy into smiling, by the grave and stern decorum of the countenance it wore, though thy crest be shorn and shaven, thou, I said, art sure no craven, ghastly grim and ancient raven, wandering from the nightly shore. Tell me what thy lordly name is on the night's Plutonian shore. Quoth the raven, nevermore. Much I marveled, this ungainly fowl, to hear discourse so plainly, though its answer little meaning, little relevancy bore. For we cannot help agreeing that no living human being ever yet was blessed with seeing bird above his chamber door, bird or beast upon the sculptured bust above his chamber door, with such a name as nevermore. But the raven, sitting lonely on the placid bust, spoke only that one word, as of his soul in that one word he did outpour. Nothing farther than he uttered, not a feather than he fluttered, till I scarcely more than muttered, other friends have flown before. On the morrow, he will leave me, as my hopes have flown before. Then the bird said, nevermore. Startled at the stillness broken by reply so aptly spoken. Doubtless, said I, what it utters is its only stock and store, caught from some unhappy master, whom unmerciful disaster followed fast and followed faster, till his songs one burden bore, till the dirges of his hope that melancholy burden bore, of never, nevermore. But the raven, still beguiling all my fancy into smiling, straight I wheeled a cushioned seat in front of bird and bust and door. Then, upon the velvet sinking, I betook myself to linking fancy unto fancy, thinking what this ominous bird of yore, what this grim, ungainly, ghastly, gaunt, and ominous bird of yore meant in croaking nevermore. This I sat engaged in guessing, but no syllable expressing to the fowl whose fiery eyes now burned into my bosom's core. This and more I sat divining, with my head at ease reclining on the cushion's velvet lining that the lamplight gloated o'er, but whose velvet violet lining with the lamplight gloating o'er, she shall press, ah, nevermore. Then methought the air grew denser, perfumed from an unseen censer, swung by seraphim, whose footfalls tinkled on the tufted floor. Wretch, I cried, thy God hath lent thee, by these angels he hath sent thee, respite, respite, and nepenthe from thy memories of Lenore,
Quaff, oh quaff this kind nepenthe, and forget this lost Lenore. Quoth the raven, nevermore. Prophet, said I, thing of evil, prophet still, if bird or devil, whether tempter sent, or whether tempest tossed thee here ashore, desolate, yet all undaunted, on this desert land enchanted, on this home by horror haunted, tell me truly, I implore, is there balm in Gilead? Tell me, I implore. Quoth the raven, nevermore. Prophet, said I, thing of evil, prophet still, if bird or devil, by that heaven that bends above us, by that God that we both adore, tell this soul with sorrow laden, if within the distant Aidenn it shall clasp a saintly maiden, whom the angels name Lenore. Clasp a rare and radiant maiden, who the angels name Lenore. Quoth the raven, nevermore. Be that word our sign of parting, bird or fiend, I shrieked, upstarting. Get thee back into the tempest and the night's Plutonian shore. Leave no black plume as a token of that lie thou soul hath spoken. Leave my loneliness unbroken, but quit the bust above my door. Take thy beak from out my heart, and take thy form from off my door. Quoth the raven, nevermore. And the raven, never flitting, still is sitting on the pallid bust of Pallas, just above my chamber door, and his eyes have all the seeming of a demon's that is dreaming, and the lamplight o'er him streaming throws his shadow on the floor, and my soul, from out that shadow that lies floating on the floor, shall be lifted nevermore. Děkujeme Georgeovi za úžasný zážitek. Jenom na četná přání říkám jednu takovou věc, tu nesrovnalost toho překladu, jaká nastala, že jo? Protože Havran není Havran a Krkavec je Krkavec. Tomu vděčíme pánům Vrchlický a Nezval, kteří dělali první překlady, a Krkavec v češtině jsem špatně rýmoval, takže když všude ve světě to je Raven, tak my máme vlastně Havrana, což je ruk. Asi jo. No to přesně v překladu myslím je. Ano. Takže to je jenom na vysvětlenou. Jinak vás moc děkuju a mě zbývá jenom, když využiju té chvilky, co tady stojím. Moc všem děkuju zvukaři. Mirek Přiklil zvukař, celou dobu se tady schovává. Skupina Kreténi, slova Creighton. VSPŠ Šumperk, která tady mezi vámi poletuje, dělá vám ten catering. A spousta lidí, kteří se na tom spolu podíleli. Moc všem děkuji. Pán Richard Jáš zapomněl taky říct jednu věc. Že jsme se domluvili, že toho Havrana trošku v jiným představíme na Starém Mlejně v Maršikově. V létě, až bude hezky. Protože to je zřícenina, tam se nic jiného nedá udělat než v létě ta akce. Na vlastní nebezpečí, zatím tam nejsou schodiště, lezí jsme tam po žebříku, ale ty kulisy jsou nádherný. Je to jak z Jáma a Kivadlo a třeba najdeme sponzora na Jámu a Kivadla, nějakou strojírenskou firmu. Pavle, co jiné? Možná by to šlo postavit tam to Kivadlo a dát tomu prostě úplně jiný náboj a neudělat Havrana, udělat něco jiného od Poa. A to vás zvu, ale
ty nejbližší věci, které tady budou, tak Lenka Štěpaníková za pár týdnů má v dubnu výstavu tady jste mohli vidět 2 její grafiky tady v rohu. To je zase úplně nějaká jiná věc. A po ní bude vystavovat z Omsku, původně z Omsku, teď chvilku žije v Lise nad Labem, Rus Gennadij Alexandrov, tady je jeho zastoupení, vytvořil nám takovou grafiku. Takže to bude následovat v červnu. Máme na rok dopředu spoustu věcí, na které vás chceme pozvat. Zkusíme něco vymyslet s tím prostorem. Za to se omlouváme, ale jsme rádi, že jste přišli v tak hojném počtu, vytvořili jste skvělou atmosféru a zůstaňte nám věrní. Eagle Gallery, tak trochu jiná galerie.